toho nezabiju. Nemáme mi tam půl. To je pravda. Doufám, že i vy všichni tady v sále přichází Svingerová Michala! Teďka nefunguje. Jo, to je ten rozbitej, vy jste mi to zrovna zahodili. Je Český Budějovic, narodil se v Nový Meran. Mimo to zní dobrá náda, nevyřešili problémy, ale naš trenér ví, že stojí za to si udržet své krásné. Má ráda konec zábavu, především dobrou muziku, kulečí a taky přátelé. Rozčilí, lži, lidé, kteří svoji hloupost dávají extrémně najevo, taky ignorace a lež. Toto vy můžete na hotovou Zekilu nebo na Bakardia. Samozřejmě poslala Českovek je upřímná, úsměvná a poleštěná. Svingerová Michala!